Působíme na plicní klinice ve fakultní nemocnici Hradci Králové. Zde vykonávám dlouhodobou odbornou stáž, abych si zachovala vlastně tu zdravotnickou specializaci, a v současné době aktuálně, co se týká tedy pandemie COVID, tak se podílím vlastně na organizaci a reprofilizaci plicního pavilonu, který byl vyčleněn právě jako COVID pavilon, to znamená pro pacienty, kteří trpí nemocí COVID-19 anebo jsou suspektní z této nemoci. Opravdu velice oceňují spolupráci prakticky se mnou nebo vlastně s naším odborem biologické ochrany, protože situace okolo COVID-19 je pro ně naprosto nová a musí se na ní přizpůsobit, a moje zkušenosti z obou Tichonín vlastně jim velice pomáhají tuto situaci zvládnout a dobře zorganizovat. Z této situace se odnáším to, že ty poznatky, které si přináším s obou Tichonín, které jsou vlastně dosud byly pouze v teoretické rovině a v oblasti příprav a vlastního školení, tak v tuto chvíli uvádíme do praxe a je znát, že jsou funkční a že to prostě běžný personál oceňuje. Velice důležité, a to opravdu se nám potvrzuje, ten personál dobře proškolit veškerý personál, uklidnit je nějakým způsobem, vytvořit třeba prezentaci ohledně té nemoci, jakým způsobem se šíří, co je to za onemocnění a podobně, jakým způsobem se s tím bojuje, protože přeci jen mezi personálem, nejenom zdravotnickým, ale prakticky veškerým, panuje řada třeba nedostatečné informace, prostě zbytečný strach a podobně. Takže je zřejmé, že pokud prostě vědí, proti čemu bojovat, jakými prostředky, tak se velice sklidní, tu situaci zvládají dobře a nebojí se tolik.